Jako malá žila Alyx se svým otcem Eliem a matkou Asian v ubytovnách areálu výzkumného zařízení Black Mesa, zatímco Eli pracoval v testovacích laboratořích sektoru C. Když došlo k incidentu v Black Mesa, podařilo se Eliemu spolu s Alyx a rodinnou fotkou uprchnout, zatímco Asian při incidentu zahynula. V průběhu incidentu se G-Man podílel na záchraně Alyx, a to i přes námitky nejmenovaných odpůrců. Alyx byla zřejmě příliš malá na to, aby si to pamatovala. Při setkání s G-Manem v dospělosti ho nepoznává. A přestože byl Eli svědkem, nikdy se s ní o tuto historku nepodělil. Alyx byla Eliem vychovávána ve světě ovládaném kombajnem, pravděpodobně po většinu času v Black Mesa East. Během této doby měla Alyx také dobré vztahy s Isaacem Kleinerem, o němž mluvila jako o strýčkovi Kleinerovi. Během Alyxina dětství Eli z kovového šrotu vytvořil Doga, vnímajícího robota určeného k její ochraně, který byl fyzicky silný, inteligentní a měl zabudovaný šestý smysl, takže vždy věděl, kde se Alyx nachází. Ačkoliv původní model byl vysoký pouhý metr, Alyx postupem času přidávala na Doga nové části, takže v době vzniku hry Half-Life 2 byl vysoký 2,5 metru. Když Alyx dosáhla dospělosti, začala spolupracovat s odbojem jako jeden z hlavních členů pobočky Města 17. V té době se stala jedním z nejlepších členů odboje. V 19 letech plnila průzkumné mise a přátelila se s Russellem a Olgou. Ve věku 24 let pomáhala Kleinerovi a Barneymu Calhounovi pomáhat občanům utéct z města do Black Mesa East přes staré kanály a také pomáhala Kleinerovi, svému otci a Judith Mossmanové vytvořit teleportační spojení mezi Black Mesa East a Kleinerovou laboratoří. 5 let před událostmi hry Half-Life 2 byla Alyx najata G-Manem a umístěna do stáze. V současné době není známo, jak tato událost mohla změnit zavedenou časovou linii hry Half-Life 2. Alyx je jednou z nejdůležitějších postav hry Half-Life 2, protože pomáhá Gordonu Freemanovi častěji a přímo než většina ostatních postav. Poprvé se objevuje v první kapitole hry, Point Insertion, ve scéně, kdy byl Gordon zadržen jednotkami civilní ochrany ještě jako neozbrojený civilista, a to kvůli chybnému zjištění počtu. Alyx vtrhne do místnosti a sama zlikviduje jednotky CP, ačkoliv to není na obrazovce explicitně ukázáno. Následně doprovází Gordona do Kleinerovy laboratoře, kde se setkají s Barneym a Kleinerem. Poté, co si Gordon oblékne Have oblek, vstoupí do teleportační místnosti, odkud se teleportují do laboratoře Elie Vance v Black Mesa East. Jejich cesty se však nechtěně rozdělí poté, co se Kleinerovo teleportační zařízení porouchá a Gordon tak musí pokračovat přes město 17 po svých. Když Gordon konečně dorazí do Black Mesa East, přivítá ho Alyx a její otec. Později dá Gordonovi Gravity Gun a předvede mu její použití. Alyx je také ukázána v ostrém sporu s doktorkou Judith Mossmanovou, což je nepřátelství, které se zdá být oprávněné, protože Mossmanová je odhalena jako zrádkyně v kapitole Zapletení, kde Gordon pomáhá Alyx hledat v Novém prospektu svého zajatého otce. V kapitole Anti-Citizen 1 bojuje po boku Gordona v části města 17 během ozbrojeného povstání, ale jsou opět rozděleni, když je Alyx unesena vojáky Overwatch, zatímco prozkoumává unikovou cestu ze střechy. Znovu se setkávají později v kapitole Temná energie, když Gordon dorazí do Brennovy kanceláře v Citadeli. Tam poskytuje Gordonovi nepřímou pomoc při závěrečné konfrontaci s doktorem Brennem v temném fúzním reaktoru Citadeli. Zdá se také, že se Alyx smířila s doktorkou Mossmanovou poté, co viděla, jak se obrátila proti doktoru Brennovi a propustila Gordona Freemana, Elie a samotnou Alyx z vězení. V závěrečné scéně hry Half-Life 2 je Alyx s Gordonem v době výbuchu temné energie. Zatímco G-Man zachraňuje Gordona před obrovským výbuchem, Alyx zřejmě zůstává stát, zamrzlá v čase s jednou rukou chránící si oči. Alyx se podaří přežít a je zachráněna Vortigaunty, kteří také osvobodí Gordona z vlivu jeho zaměstnavatele G-Mana.
Poté, co jsou teleportováni na úpatí Citadely a krátce se tam vrátí, aby odložili zničení jádra Citadely, se Alex a Gordon drží po většinu prvního dílu spolu a nakonec se dostanou k východu z města 17 a naskočí do posledního vagónu odporu, který míří z města právě když Citadela exploduje. Alex se ve druhé epizodě objevuje po celou dobu hry a téměř vždy je s Gordonem. Na začátku hry opět zachrání Gordona tím, že ho pomocí Gravity Gunu osvobodí ze zbytků jejich havarovaného vlaku, který spadl z mostu zničeného kvůli výbuchu Citadely na konci první epizody. Po navázání první komunikace s Bílým lesem, velkou základnou odboje, je těžce zraněna lovcem, ale Gordonovi a Vortigauntovi se podaří ukrást extrakt z Antilionu a použít ho k její záchraně. Během procesu jejího oživování se znovu objeví G-Man a informuje Gordona, že důvodem, proč Alex zůstala naživu během událostí v Half-Life 2 a jeho rozšíření, je to, že ji vytrhl z Black Mesa předtím, než kaskádová rezonance zničila zařízení a ignoroval tak rozkazy svých nadřízených, že je pouhé dítě a nemá žádný praktický význam. Řekne Gordonovi, aby ji bezpečně dopravil do Bílého lesa a řekne Alex, aby otci předala slova. Připravte se na nepředvídatelné následky. Poté doprovází Gordona na jejich cestě do Bílého lesa. Během cesty pomáhá Gordonovi na mnoha místech, když mu poskytne odstřelovací podporu pomocí namontované odstřelovací pušky Combine, když se prodírá průmyslovým komplexem zamořeným zombími, aby se dostal k muscle careu, nebo když používá svou zbraň na nepřátele během jízdy. Na konci hry je její otec Eli zabit Advisorem, než s Gordonem nasednou do vrtulníku a vydají se hledat doktorku Mossmanovou. Zatímco ona a Gordon bezmocně přihlížejí, jak je Advisor svými psychonickými schopnostmi přitlačil ke stěně, Doc proskočí střechou a zaútočí na Advisora dříve, než stihne udělat totéž Alex a Gordonovi a těžce ho zraní, což oba Advisory donutí k útěku. Alex pláče nad Eliho tělem, zatímco Gordon omdlívá a začínají běžet titulky. Alex je hlavní postavou hry Half-Life Alyx, která se odehrává 5 let před událostmi hry Half-Life 2 a jejich dalších dílů. Při průzkumu pro odboj Eli Vance narazí na informace o údajné superzbrani Combine. Když jsou oba Vanceové zajati Combinem, mechanik odboje jménem Russell osvobodí Alex ze zajetí. Cestou se Alex setkává s výstředním Vortigauntem, který ji varuje, že její otec má v budoucnosti umřít. A ona přísahá, že udělá vše proto, aby tomu zabránila. Poté, co s pomocí Vortigaunta Eliho zachrání, se vydává na loď Combine zvanou Volt. O níž se říká, že obsahuje superzbraň. Brzy však zjistí, že Volt ve skutečnosti slouží jako vězení pro mocného jedince, který přežil incident v Black Mesa. V domnění, že touto osobou je Gordon Freeman, se Alex podaří proniknout do Voltu a osvobodit vězně, jen aby se setkala s G-Manem. Výměnou za jeho propuštění jí G-Man nabídne své služby a ona ho požádá, aby dostal Combine ze země. G-Man tuto žádost odmítne, protože by to bylo proti vůli jeho zaměstnavatelům, ale místo toho jí přednese žádost, o které ani neví, že jí chce. Přenese Alex na základnu v Bílém lese ve chvíli po Eliho smrti a vrátí čas, aby jí nabídl možnost zabít Advisora předtím, než stihne zabít Eliho. Alex, zoufalá ze záchrany svého otce, nabídku přijme a zachrání ho, ale dozví se, že to byla zkouška, která měla dokázat, že je stejně užitečná jako Gordon Freeman, o němž G-Man poznamenává, že nechce nebo nemůže splnit jeho služby. G-Man pak nechá Alex ve stázi, zatímco ona ho prosí, aby ji nechal jít. Alexiny činy nakonec vedou k tomu, že Eli přežije, ale G-Man ji odveze z Bílého lesa. Eli přísahá G-Manovi pomstu a naverbuje Gordona, aby ji zachránili. Tak, toto byl prozatím celý příběh Alex Vance, jedné z hlavních postav hry Half-Life. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře máte kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo jaké streamy a další zajímavé informace.
Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo livestreamů a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patronu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.